a i kamion si zaběhl. No, stříkal. Teď bude místo druhé. A holky, ať to uděláme jako jednoduše, ať si s každým necepete rukou. Tady všech lidí. Tak rovně by se nabednu. Na druhé místě jsou děvčata z Nových Dvorů s časem 19.31. A to jsou ty fanky, to se nemůžu skorovat. Ale to fakt je, že bych dal fakt. Když si vezmeš, to oni asi nepoží. Velký kráv z baby a Haňovky asi fanky. Ale to letos byli tak něco lehčí, jako jdete vidět. Ty časy jsou trošku lehčí než no. To je dobře, jako. Jo, ono to trošku vypadá. No, ale jako nebylo to úplně, viděl jsem, že kvartu. Jo? Docela se rupeče, ale kde vidíte, že byl si, že je třeba funky. On ten válec je chce jako odlehčí, ale musíš ho trefit. Protože on je tak třetí nový, ale stejně on ten válec je takhle položený, takže ty musíš jako celý. Musíš ho trefit, no. A vem si, že jako jde o to, že třeba, když si to zase třeba funky se vidí, tak zase to napadlí další, že mají hodně vydávají. Rychlejší Brodovská v Nových Dvorech měla se v celém čase 18.34, to by stačilo na první místo. Ale finální čas je 19.31, takže nakonec místo druhé. Než vyhodnotíme první místo v kategorii žen, dáme si nejrychlejší proudesku. Nejrychlejší proudeska běhá za tým, který je schopný se opít za 20 minut. Dneska to teda nedokázali. Sice je v čase 17.91 a je to levá proudařka z Pěnčína. Pojď za náma. Co levá proudař, že? Vezte vyručujete! No a teďka jsme na první místo s časem 18.74. se na první místě umístili holky z Pěnčína. A to je putovní pohár Lidra Cupu 2017 a jeho držitelkami se stávají děvčata z Pěnčína. Pokusy se umístily kolem studenky
velký týmec, Nerutín, myslí na ruce top, co? Myslí na ruce B a doma myslí Cervenka. Prosím, abyste se za náma zastavili, protože od nás něco dostanete. Čapu hodně. A teďka už čas, na místě 29. se umístili s časem 67.13, Těšitice. Na místě 28. s časem 47.76 je Mladeč. Na 27. místě s časem 42.48 skončili Čechy Bad Precision. Šesté místo, Laškov, 31.68. Máme tady někoho z Laškova? Místo 25. a čas 28.07. Své Sedlice. Místo 24. Náměš nahoru 27.25. Místo 23. ale ti nám asi odjeli domácí Vrahanovice s časem 23.65. Jsou tady? Super! Místo 22. Dubner Morovi, 23.11. Místo 21. Střelice, 22.29. Místo 20. Krasice, 20.07. Místo 19. je Benešov, 19.62. Místo 18. je Střížov, 19.3. Ze Střížova nikoho nemáme. Ok, pokračujeme dál. Místo 17. Drezdín, 18.93. Vypadá to, že ani zdržíme, nikoho nemáme. Dáváte to bokem, chlapi. Dáváte to bokem? Už jsme na 16. místě. OK. 16. místo. Podolí, 18.75. Teď už jdeme na bodované pozice do Olomoucké noční ligy, takže ten, kdo chce bodovat, tak aby přišel ve třech, to je samozřejmě jasný.
A na prvním bodované místě, a to je 15. místo s časem 18.29, je Schulwald. Chlapí, pokud chcete bodovat, tak ve třech, jo? Na místě 14. jsou Dolany s časem 18.10. Na místě 13. se nám umístili Trojbylice s časem 17.94. Na 12. místě s časem 17.78 jsou Dolany Dale. Dolany B. Konečně se to mě využívá. Jedenácté místo a čas 17.39. Kožušany Tážary. Na 10. místě s časem 17.10. Cholina! Tohle nás porazili i Chalkovice. Vy jste začali. Na místě 9. s časem 16.74 Chalkovice. Osmé místo a čas 16.74 také, ale o kousek lepší v tom finálním čísle. Osmé místo Tošice. Na sedmé místě s časem 16.63 je Panov Výběr. Je otázka, jestli z Bebulí nebo z Rozdílu. Z Bebulí je lepší. Šesté místo, Břidličná, 16.63. Na to nejlepší pětka na pátém místě se umístilo Stražisko s časem 15.87. To je jako typický člen ze Stražiska, že jo? Na čtvrtém místě s časem 15.71 se umístili Dětkovice. Prosím celý tým a došel rovnou na stupně vítězů. Na třetí místě máme Mílovice s časem 15.54. Kdy jste, pane?
Co se tam pouštíš, ty vole? Ale vyměnit svatební pochod za Boli M, to je opravdu velká frajeřina. Pojďme na místo druhé. Na druhé místě s časem 15.08 jsou borci z Olešnice. Ale to mě, tak už se rozhodnu. Tak ještě chviličku, budeme uvěnčovat Olešnici. Ale mezi tím se vyhlásíme nejlepšího proudaře dnešního závodu a nejrychlejší proudař. Nejrychlejší proudař dnešního dne běhá za Lidézov a trefil se v čase 14.63. Prosím pravého proudaře z Lidézova, aby přišel si převzít půjčení auta na víkend. Pavlíku, ty už kočky honit nemusíš. Na první místě, jako první běžery a jako první skončili s časem 15.02 domácí Lidézov. Thank you.